Přátelé, zdravím vás. Nechte mi představit můj nový kurz angličtiny. Chtěli byste se naučit anglicky tak, abyste se mohli kdekoliv, ale opravdu kdekoliv v cizině snadno domluvit? Výuku povedu stejným způsobem, jako se učí děti. Jazyk se vám bude v hlavě pomalu skládat, jako takové pucle, a nebudete se učit žádný složitý pravidla ani gramatiku. Vezmu vás na cestu k moři, či do hor, a budu vést dialog v angličtině. Následně si ten dialog natrénujete i vy a tím si ho osvojíte. Díky tomu pochopíte klíčové fráze. Tímto způsobem se přece učí jazyky nejlépe. Na základě frází. Kde je pláž? Kde je restaurace? Kde je plus podstatné jméno. Díky tomu se během našich 8 setkání naučíte anglicky na komunikační úrovni. Přijďte přesně za měsíc, tedy 25. listopadu, na ukázkový den do Mandaly. A pokud se vám tento způsob zalíbí, já věřím, že ano, tak zde jsou i další termíny. Jedná se vždy o sobotu a výuka bude od 10 do 16 hodin. Samozřejmě bude i pár krátkých pauz a delší pauza na oběd. Cena celého kurzu je 10 000 korun. Bohužel nelze přijít pouze na vybrané termíny. Samozřejmě, pokud byste z nějakého důvodu museli 1 či 2 termíny vynechat, skripta dostanete a materiál vám stručně dovysvětlím, abyste mohli dál pokračovat se skupinou. Tak na co čekáte? Přihlašte se už teď a brzy na viděnou